Takže ahoj, zdravím vás u dalšího videologu. No a dneska jsem se rozhodl, že ho natočím vlastně na konkrétní věc. Už to nebude prostě na otázky nebo takhle, protože stejně mě chodí furt ty stejné zprávy nebo takhle, takže jsem se rozhodl, že začnu točit prostě postupně o nějakých věcech. No a dnes jsem se rozhodl, že natočím videolog o kategorii Man Physique, která mě hodně jako tak zaujala a v které i budu zároveň soutěžit. Takže řekl bych vlastně, jak ta kategorie začala, jaké jsou v ní pravidla, co je potřeba a takhle. A snad to bude přínosem prostě pro jak noví soutěžící, tak abyste věděli, o co jde. No a takže jsem vlastně kategorie Man Physique. Tak Physique mužů je relativně nová kategorie, která se nejdříve objevila na mezinárodních soutěžích Světové federace IFBB. No a je to taková plážová forma, prostě líbivá. Řekl bych, nebo dovolil bych si říct, že je to taková praktičtější forma do života. A celkově si myslím, že touhle postavou má člověk větší šanci i prorazit do různých odvětví, modeling, fitness modeling a takhle. Myslím si, že je to takový víc praktičtější. Jinak vlastně nemá nijak zvláštní historii Physique kategorie, protože už je tady chvilku, nebo vlastně ve světě. No a jako postupem času se rozvíjí a myslím si, že do pár let bude tady velmi rozšířená a už teď si myslím, že je jako celkem oblíbená, i když na jednu stranu je oblíbená, na druhou stranu i hodně lidí nebo má jakože spousty odpůrců. Takže tak, no ale to je ze vším. No jak se kategorie Physique rozděluje? Takže rozděluje se na věkovou, kde jsou junioři do 23 let, a vlastně po celý rok, kdy oslaví 23 let, tak ještě je to junior, takže můžou startovat za juniory. To je moje vlastně zrovna můj případ. Jsou letos naposledy juniorem, slavím 23 let v dubnu. Takže tak. No a vlastně muži, a to je bez věkového omezení, takže tam může startovat prostě kdokoliv. Taky je možnost, že junior může jít startovat mezi muže. Takže tak. No a ještě vlastně se to rozděluje na výškovou, podle výškové kategorie, do 178 cm a nad 178 cm. Někde jsem i jakože četl, že je to do 180 a nad 180. Myslím si, že je to takhle řečeno skrz to, že třeba když by bylo hodně soutěžících pod tu úroveň 178 cm, tak se to posune o ty 2 cm a může se to dorovnat. Takže tak no. V čem vlastně soutěžící startuje? Jako, co má na sobě? Takže tady je vlastně jeden z největších takových rozdílů oproti kulturistice, že nestartuje v normálních plavkách, ale jsou to vlastně šortky, bermudy. Většinou jsou, tak dá se říct, že jsou takové třičtvrteční, takže ke kolenům, těsně pod kolena mohou být. Jinak materiál vlastně a barva, to je na každém soutěžícím, jak si to zvolí, prostě aby to dělalo celkově dobrý dojem. Bermudy by neměly obsahovat žádná loga osobních sponzorů, ještě je akceptováno nějaké loga nebo značky typu Nike, Adidas, prostě nějaký takový, ale taky nemělo by to být nějak prostě velká loga, co přijatelný. Jo. Jinak se soutěží bez obuvi, no a taky by soutěžící neměl mít na sobě žádné náramky, šperky, řetízky, náušnice, tady toto je, za to může být i
soutěžící diskvalifikován, takže takhle. Soutěžní barva je volená klasicky jak v normální kulturistice, taky prostě je to, barvy jsou svazem určené, takže tady tyhle. No a jinak, jak se vlastně tahle kategorie hodnotí a jak je prostě celkově braná, takže zaprvé se tam hodnotí svalnatost a tělesná, tělesná kondice, posuzuje se vlastně celkový dojem postavy, to znamená přiměřená svalnatost, vyrysování, symetrie a tvar postavy. Myslím si, že tady v této kategorii hodně se hodnotí ta symetrie, no a taky vlastně celkový dojem toho soutěžícího. Bere se taky v úvahu barva pokožky, prostě pleti, nemělo být nějak akné nadměrné, to se hodnotí určitě špatně. No a taky vlastně vlasy a rysy obličeje, aby to dělalo prostě celkový dojem na tu porotu a taky na lidi, asi tak. Estetická a sportovní, extrémně svalnatá postava se bude známkovat dolů vlastně, takže takhle. Prezentace a osobnost. Posuzuje se projev soutěžícího vlastně na pódiu, jeho osobnost, charakter, držení těla, kontakt s publikem, prostě tak, jak to prodá. Tohle. No, to by bylo k tomu hodnocení. No a men fyzik vlastně v České republice. Takže v roce 2013 se tady objevilo poprvé na GP Opava, Pepa Opava. To bylo poprvé a potom ještě na pohárových soutěžích v Ostravě. No a letos se poprvé objeví na jarních soutěžích Morava Slezsko muži, Republika muži a potom i Morava Slezsko Republika junioři. Tak. No jinak můj pohled na men fyzik kategorii je pozitivní, hodně se mi tahle kategorie líbí, myslím si, že je to prostě vrácení do starých časů, kdy se hlavně hodnotila estetika a prostě dojem té postavy, takže si myslím, že se vrací v téhle kategorii trochu do minulosti. No a taky prostě ne každý chce mít nadměrnou muskulaturu, něco, co není extra prakticky, tak prostě jde si za stylem téhle postavy, téhle estetické postavy a líbí se to jako holkám více, tak prostě, jak jsem řekl už na začátku, je to víc prakticky a takhle. Jinak já tuhle kategorii sleduji nějaký rok, protože mám vzora Jeffa Saida, který v této kategorii už pár soutěží vyhrál a objevil se taky na Olympii. Jinak to, že je vlastně kategorie fyzik i na Olympii, tak to už jakože dokazuje, že to není jenom takový nějaký výstřel této kategorie, ale že je to směr do budoucna, že by se to taky mělo takhle. Tak. No, takže to by bylo asi tak všechno o této kategorii. Snad to bude pro vás užitečný, kdo chce se v téhle kategorii poprvé objevit na mistrovských soutěžích, tak určitě bych se toho nebál, ale 100% bych se na to připravil a jako nepodcenil to, protože tahle kategorie, i když je občas podceňovaná, tak si myslím, že je to zbytečné, protože má opravdu vysokou úroveň. No jinak ještě, co jsem zapomněl, ještě jak se v kategorii fyzik pózuje, takže jsou to základní dva postoje, se říct, nebo takové čtvrtobraty, takže máme dvě varianty, paže podél těla, anebo varianta paže s rukou v bok.
libovolná strana, takže. A ještě jsou k tomu přidané vlastně čtvrdobraty, něco jako v klasické kulturistice, ale mělo by to být ta povoze taková volná, neměla by tam být vidět vlastně taková tvrdost, jak člověk se zatíná, ale přirozený postoj, i když ten člověk je pozatínaný, takže já bych to nějak trochu zkusím ukázat, takže jo, takže základní postoj. Střídají se ruce, trochu navodit úsměv, tak, čtvrdobrat, to by bylo asi tak všechno. Tak snad se to líbilo a zase příště. Boom!